Tu se ještě Šubrejka, dneska to je Šubrejko z Minecraftu, dneska tady máme počátek nový minisérie z mapy Ninjas Zombie City. Tahle ta mapa je od skupiny Nox Crew, který prostě zbožňují. Všichni, kdo je o Minecraft, tak zbožňují Nox Crew. Pokud je neznáte, tak buďte rádi, že je třeba poznáte teďko. Tahle ta skupina lidí umí neskutečný, ale opravdu neskutečný mapy. A já jsem se zrovna těšil hrovna na tuhle tu mapu, protože jakmile jsem viděl, že ji chtějí vydávat, tak já úplně, konečně zase nová mapa od Nox Crew, hned instantně to chci točit, protože to je prostě parádní od nich, já nechápu, jak to dělají. Nicméně ta mapa bude o tom, že se staneme teda ninjou a budeme bojovat proti zombíkům v nějakým městě zamořeným. A budou tam i speciální bossové, jako to většinou bývá u těch map od Nox Crew. Pokud jste viděli například Monsters from Deep Cavern, nebo něco takové, prostě vím, že něco bylo to v moři a pak to bylo tehdy v nějaký ledovým biomu, něco takového, tak prostě ty mapy vypadaly prostě luxusně a no, pokud jste to neviděli, tak si ještě tak na to koukněte, je to na mém kanále. Nicméně, my se do toho dneska vrhneme, tohle je začátek teda nový minisérie, který vlastně tady z té mapy jednoduše, protože na 100% to bude na deal. A nicméně můžete si všimnout, že tady máme i zároveň i speciální animační texture pack nějaký, který nám jakoby z animace. Máme nový animace prostě naší postavičky jednoduše, tak abych to mohl vysvětlit. Nicméně a zároveň, když vyskočíte, tak uděláte front flip. To je paráda lidi, prostě to chcete. Kdo by sakra nechtěl skákat prostě v Minecraftu instantně front flipy. A když běžíte, tak běžíte jako ninja, to je top prostě. Je to lidi prostě topovka, takhle běhat se jako ninja, jak z Naruto lidi. Prostě běžíte, běháte jako z Naruto, je to takový ten klasický run z mýmu a takhle podobně, je to prostě topovka. Nicméně dneska lidi si jdeme to zahrádili, pokud se obavili, kolik by dáte like a když tady bude, jdeme tomu prostě třeba 800 likeů, jak to bude vážně paráda a čuště na to. Prostě klasická hudba, nebo hudba, klasický zvuk prostě od Nox Crew. Jdeme na to! Start game! A vypadá to, že tahle ta mapa bude zároveň i vo parkouru. Dobře, momentálně mi teda řekli, že momentálně teda potřebují všechny ninji, aby se vrátili zpátky do toho doja, chápeme se. Teď to momentálně teda můžete vidět do base campu a že máme se postarat o nějaký ten zombie problém. A máme prostě pokračovat dál a použít naše ninja schopnosti. Takže jdeme na to. OK, tak to bych rádi nečekal, že prej, v Zombie City je spousta dveří a že správný ninja ví, jaký dveře jsou zamčený a jaký ne. A nakonec řekl, že všechny dveře jsou zamčený, takže to musíme většinou obskákat. Chápu. Good. Now, in Zombie City there are a number of shortcuts. We usually need a button press or lever switch to open them. Try opening up the tunnel to the right. OK, ten tunel si máme odemknout pomocí nějakého switche, ten. A je to otevřený. Parádička. Jinak lidi, já si dám možná ještě zvuky trošičku víc na hlas, protože mi přijde, že to je teďko strašně potichu, protože já jsem teďko předtím točil něco ještě jiného. Takže asi to teďko by bylo v pohodě. Jo? Oh, nice, takže můžete dát takovýhle jump si můžete dávat, jo. Dobře, nevím, proč tady je sakra socha ryby, ale dobře. Nicméně pokračujeme dále. Doufám, že už se chvilku dostaneme tam do toho finále, hej, a uvidíme, co se dál bude dít, hej. OK. Sometimes you have to fight them. Sometimes you have to run. This is an occasion where you should run. Prej, že máme utéct. Říkáme, že máme radši utéct. Jako, dobře. Nicméně zombíci teda lidi vypadají takhle, vypadají docela dost hodně zajímavě. A ještě mi nějaký napadlo, jestli si nám zapnou ještě mu teda i hudbu tady z tohohle.
ale vypadá to, že hudba žádná asi evidentně není, takže zatím je to v pohodě. Dobrý, takže takhle to má, takhle obskáčeme takhle nahoru, krásně. Tady je asi nic a má to takhle krásně obskočíme, ty krásy, jak jsou tam dole, ne? A jak chtějí prostě po mně jít, jak to úplně na mě čumějí, ne? Prostě taky to mňam mňam masíčko. Nic takovýho, nic takovýho, prostě žádný maso nebude, hej. OK, co máme tady? Co to tady je? Time for some tinkering. Generators can power both doors and traps for a short while, but they usually need fuel. You can get fuel from fuel tanks all over Zombie City. Good. Now we can power the door and those traps. Use the fuel can on the generator. OK, prej tady můžete mít trapky. Třeba takovýhle, taková taková jako pila, a to můžete použít právě třeba na ty zombíky, což je celkem cool. A nebo prostě můžete mít takovýhle dveře, který musí být pohání právě taky generátorem. I ty trapky musí být pohání generátorem. A takhle vlastně benzín získáte právě tady z těchto těch... Z tohohle prostě jednoduše, no, chápeme se. OK, tak dobrý, že jsme na to takhle přišli, super. Zombies prowl the streets, but there are also more resources. Venturing out in the night is a higher risk, but a higher reward. Jasně, že prej v noci, prej vychází víc zombíci ven. Ale že zároveň teda jakože v noci zároveň získáte z těch zombíků daleko více lootu. Což je celkem cool taky. WTF, vy tady máte taky i jakoby zmutovaný zombíky. Třeba tohle to je prej nějaký jakože alien zombík, jakože mimozemský zombík, to je ten, co je takhle za rohem. A že prej jakhle střílí nějaký slis na své kámoše zombíky a tím jim dává shield. To si já sranu, že něco takovýhle tady taky je, tyjo, wow. Nice. OK, tady máme teda nějakýho obchodníka, prej nějakýho tradera, který traduje za scrap nějaký určitý věci. Což je docela fajn. Co to je? Cloth scrap, tohoto je prej teda na tradování nějakých jako věcí na nás. Magic powder. Wonderful stuff. Magic powder? Dobře. Tady teda bude teda skrepetal, jak říká teďko. Skrepetal, za to můžete dostávat jako všechny možný kovový věci, prej. Dobře. A ještě poslední věc, tady někde bude, to bude tady, ne? Ne, to je tady. Tady jsme ještě nebyli. Kurňa. No, dostaň se tam. Tak. Dřevo, prej. Nice, máme dřevo, takže máme vlastně všechny věci a můžeme tím pádem se teda vyměnit s ním. Jasný, ještě tohoto a tohoto. Oh. Jak se to otevřelo, to hustý. Získali jsme od něj nějaký Dragon Cloud. Ten Dragon Cloud my můžeme použít tím stylem, že to můžeme hodit asi sem. O, oh, on se udělal prostě mráček. To je hustý, ty draci tam. Jenom na nějakou určitou dobu je teda, OK, chápu. A to je mega hustý. Dobře, tam já jsem to fláknul, jsem jim nevěděl a prostě instantně jsem to zabil, tak dobrý. Taky se s tím prej dá tradovat. Dobře, toto teda máme získat, že prej jakože co nejvíc budeme získávat po celém městě, takže jsou prostě supply boxy, což je tohleto. A to jsme teda jakože získali a ono to prej asi vyletí nahoru nebo já nevím. Within the ninja, everything must be connected. And it works that way with
too. We have a number of machines like this out and about, but they break frequently and need maintenance. The parts just pop off. Find the right one and place it in the machine. Jo. Protože vždycky budeme muset třeba nějaký generátor třeba občas i jako opravit. Protože ty stroje samozřejmě se jako prostě poničí, jo, takže... Well done. Je to tam! Now we need to fill it with gas. You've done this before. Just take your fuel. Good work. Je to tam. Now let's continue. Benzín už taky máme. Ale to je hustý, že takhle prostě budete muset sbírat prostě věci, abyste museli třeba něco opravit. To je mega hustý, se mi líbí. In a ninja's path, there are always great and deadly enemies. This is one of them. One day you may need to fight them head on, but not today. See those explosive barrels? See if you can drop one right on that monstrosity's ghastly head. Jdeme do toho fláknout, lidi. Nice. Porazili jsme to. A ninja's greatest asset is their allies. Unfortunately, sometimes those allies can get themselves in a tricky little bit of trouble. So you need to help them up. A dobře. Prý máme pomoct i našemu nějakému kamarádovi. OK, tak jak? Pravým tlačítkem. Už jsme v base, lidi. Back to base. Jo, on se načetlo konečně. Dobrý, jsme tady, lidi. Unfortunately, I took everything you collected in the sewers to pay off Shady Jim, so you'll need a weapon. You can find the weapon selection area in this building, which is your own personal base, if you like. Used to be a restaurant. Prej to byl restaurant, teďko co tady jako kdo mu jsme, tak to prej byl restaurant. Ale vypadá to tady suprově, ty kráso. Player guidebook, tady my máme dokonce i nějaký no, jako věci a podobně, jako co tady si nám všechno vysvětlili. Push the button to get the map, tady získáme teďko lidi mapu. Oh, tak to vypadá hodně dobře. Takže máme tady čtyři části. Cobra Tower, Police Station, obchodák a pak tady máme samozřejmě tu nemocnici, dobře. Tady máme v tom kredit, to nic, tady máme mise, dobře, you get a widget update every time you get a new mission. Dobře, a tady máme, že normál, takže si to můžeme dát jakože, jo, ninja mod activated, tady se gain has increased. Normál, jasně, takže to dáme si na normál, no health regeneration, počkej, ninja mod, jo, co to je, že teda nemáme žádný HPčka, jako že se mi nebudou regenerovat, ztratíme všechny inventář, pokud umřeme, a můžeme se spawnout jenom tady. Ale ze zombíku padá více coin dropů, což je docela fajn, a reward catches have more resources, no, takže to je docela jako fajn zase na druhou stranu, ale nebudeme si dávat ninja mod, to ne, na to kašlem. Nicméně, co teďko ale máme reálně dělat, teďko máme si asi zítra jako novou misi, pick up a weapon from the weapon rack. Jasně, máme si teda získat teda zbraň, což teďko nevím jako, že momentálně jako, kde to máme asi jako udělat, možná tady někde, nebo weapon rack, to je jako co, to je ender chestka. Jo, počkej, my můžeme ještě tady takhle nahoru, a to jsem úplně zapomněl, OK. Baseballka. Dobře, takže máme teda potom kliknout teda na novou misi se podívat. A můžete si všimnout, že mám jakoby takový krásný kostýmek ninji, což momentálně vidíte tady. A postupně se mi si další ještě tři odemknou, což je taky vypadá celkem cool, abych se přiznal. To je velmi dobré. Using ammo or weapon rack heals you on full health. OK, OK. Vypadá to fakt dobře, ty kráso. Fakt dobře. Takhle. A co tady tohoto vůbec? Tam budeme dávat jako nějaký blbosti, co nechcem, asi nejspíš, předpokládám. A veš už asi předpokládám. No, i když možná bychom potom mohli veš, to je jedno. Půjdeme teďko sem a dáme new mission. It's that time again. Mission time. I want you to make a supply run. We're running low on food and we know the location of a food supply cache. You'll need to go to the medical school in the hospital. Take the right staircase after entering the lobby. From where you are now, you can get to the hospital by taking the base trader's exit. You'll see the sign. And continuing in that general leftish direction. Good luck. Dobře, počkejte, takže co teďko teda reálně máme za misi? Supply run in the hospital medical school. Takže máme jít teda do hospitalu, takže do nemocnice máme jít momentálně. Mě spíš udivuje to, jak tady jsou všude jako lidi, víte co, já jsem si myslel, že instantně vylezem ven a budou tady prostě zombíci všude. Ale evidentně to je nějaká teda fakt jako základna, která
má, kdy teda jsou jako furt jako sami nějaký lidi, jo, takže to je docela jako fajn, abych se přiznal. A koukám, že se nám spoustu věcí odemkne, když prostě tady dodáme nějaký určitý věci. This is a store, this store is locked, jasně. Prostě když dodáme nějaký věci, tak se nám tady spoustu věcí odemkne, jo. Tady to vidíte taky, že se vám odemknou prostě věci. To vypadá fakt jako super, že prostě se vám, že to nemáte instantně odemknutý hned na začátek, ale že se vám to odemkne až prostě později, to se mi fakt líbí, hej. Dobrý, tak jdeme teda najít tam někde tu nemocnici, nevím kudy, akorát se tam máme dáčko vydat. Vypadá to, že to budeme se tam muset asi vydat někde tudy, jakože to budeme takhle muset přeskákat, vypadá to asi na to. A entering hospital district, a skvělý. Uno, ptf, a tam už jsou zombíci lidi. Oh yes, tykrásu, ale tady je docela dost, to se mi moc nelíbí. To se mi moc nelíbí, tykrásu, kolik jich tady je. What? Kámo, cože? Kolik jich tady je, boha lidí? Musím se odsud dostat. Já jsem lidi ninja, já nejsem fighter, já nejsem fighter, já jsem ninja, hej, takže já musím tudy hezky, pohodička. Kolik těch zombíků tady je, to je šílený, hej. Dobře, my jsme teďko tady, takže já musím jít tím směrem. Ok, takže tudy, krásně, pohodička, nechce se mi chodit moc dolů, ale... Wow, wow, tady to vypadá fakt jako obře. To je šíleně obří tady. Obej, počkej, už jsme tady u toho, možná máme jít tudy, tam byla jakože cedule, tady máme jít nahoru. Nebo tam možná získáme nějaký jako bonusy, možná, uvidíme, co tady teda najdeme, lidi. Tady tudy, jsme v nemocnici už? Hej, my už možná lidi jsme v nemocnici. A, ah, mám cloud, nice. Získali jsme nějaký první jako, co to, dobře, máme metal scrap, to bylo fakt divný, ty krása, to bylo fakt divný. Hele, tady máme Wing A, jo, to je teda, když máme tamhle, tady ten mimozemšťan, máme jít možná tady tudy dolů? Ty kráso, abych se přiznal, tak jako nevím, kudy máme jako všude chodit, jako teda, to město je strašně obří, co si budem. A je to tady takový jako trošičku jako zmatečný. Tady z tohohle dostaneme dřevo, skvělý. Tady máme záchody, tady asi předpokládám, že nic jako nenajdeme, takže půjdeme jinudy. Jo, mám jít tady tudy, možná? No, ne, tady tím vítám na 100%, ne. Tady máme furt neustále jako trasu, mi to ukazuje, hele, tady máme scrap. Já to tady právě chci hodně prohledávat, protože právě jako získáte prostě tyhle ty věci, které vám pomůžou potom v nějakém dalším upgradeu, víte co, to je super. Takže jako snažím se toho tady jako co nejvíc najít, no. Co je to tady? Tamhle nějaký generátor, který normálně v pohodě funguje, to je fajn. To jsem jako já za to rád. Jo, mi řekněte, v čem je tady teda ten problém. Už slyším nějakou hudbu. Mám jít tady tady dolů? Co tady máme? Nevidím, že by tady reálně něco lidi bylo. Krom toho generátor tady nic není a jo, já vím co! My ten generátor na 100% musíme schodit dolů, aby... Ne. Tady ten generátor musíme opravit, takže musíme najít palivo, chápu. Palivo máme tady, ok. Beru palivo a zapneme to. Co se tím stane? Teď máme teda elektřinu, chápu, to hustě, jak to úplně takhle elektrizuje, ne? Wow. No ale co teď? Supply run do hospital medical school, no. Jako, supply run, jo, chápu, jako, teď nějaký ty supply zbereme, jo. Ale co konkrétně teď máme najít, to nevím. Asi nejspíš musíme teď najít tu správnou cestu, no, jakoby... Kudy máme jít, jo, protože já vím, že tady před chvilkou tady byly nějaký furt neustále teda ty signy, jo, který nám ukazovali, kam přesně máme jít. A tu už ty signy už jsem teda jaksi teďko ztratil, takže ty signy musíme teďko, aha, tam, že by, ale to je exit. Tam do exitu já nechci, já hledám právě signu, kterou jsme viděli právě před chvilkou tady někde. Tady máme tu signu, takže tady máme jít, ano, a teďko teda jako kam, lidi?
Zase jsme se dostali momentáčku sem. No sem jsem konkrétně teda nechtěl, tady jsme teďko momentáčku byli, tak musíme najít prostě nějakou asi trasu někam jinam. Máme jít tady tudy dolů, no tady jsme teďko byli před chvilkou, tak vtf lidi. Lidi, už jsem asi našel momentáčku, kam mám teďko běžet, protože tamhle nahoře je supply crate, kterou na 100% máme právě někde získat, jenže nevím, jak se mám dostat momentáčku tam nahoru. Tady máme teda entering A a wing A a já budu si evidentně se musím dostat do, no někam prostě vejš, chápeme se. Jo, kde je ten wing? Teda, kde je ta věc? Možná to je stejný tady zatím, ty krása, nebo já jako reálně nevím, toto wing Ačko. Tamhle jsem něco viděl zelenýho, možná tam máme jít, ty krása, jako je to tady docela dost spletitý teda, no. Což je docela dost takový jako naprt, takže budu doufat, že tohoto teďko nepomůže. Dobře, takže nepomohlo, tak to je docela dost naprt, teda se přiznám. Tamhle jsou už zombíci taky, ty kráso. Možná budeme muset jít tady tudy. Jo, to by možná šlo, anebo se dostanete takhle úplně až dolů zase. Kristova noho. Lidi, tohoto skákání, tohoto bude vážně na díl. Věřte mi. Tohoto bude fakt na dlouho. Lidi, možná jsem se dostal teďko úplně zase někam jinam. Musím říct, že je to tady teda strašně chaotický a vůbec jako aspoň kdyby vám to ukazoval nějakou pořádnou cestu, tak by to bylo fakt jako super, ale já se tady skoro vůbec nedokážu vyznat teda. To se vám přiznám, fakt jako nevím, kudy mám furt neustále chodit. Je to tady hrozně zmatečný. Fakt jako hrozně zmatečný. Počkej, med school, nemám jít tady tudy? Já se teďko říkám, jestli jsem celou dobu nešel úplně totálně blbě, hej. Jako je tady si to můžeme otevřít. To je zkratka prej. Je fakt možný, že tady to, prostě chodím celou dobu úplně totálně blbě. Medical school spoze. Ajeje lidi, tady to vypadá nějakýho velkýho zombíka. To bude celkem zajímavý a zatím za ním chodit nebudem. Ty krásu, tak ten je hodně silný. Na tohle teďko mám tady kašlem. Takže. Máme tady i toho alien zombíka. Já vůbec rád nevím, kudy máme lidi jít. Nechte mě být. Běžte ode mě pryč. Možná tudy? Ha? Kam jsme se to dostali? Ježišmá, kdo tu je? To je nějaká školačka tady. WTF lidi? Tady máme generátor a možná jsme měli jít tudy. Jestli tam je generátor, abychom si otevřeli potom, když tak jako zkratku. Chápu. Kurňa, běž. Ježišmarja, co tu je, tyjo? Jakože lidi, tady toho je opravdu hodně teda těch zombíků a máme teda fakt jako zatím na začátek fakt jako strašný zbraně. Jsme docela dost jako slabí teda, co se přiznám. Již má zase tam tank! A jsme mrtví. Kurňa lidi, tak tady to bude vypadat jako hodně jako těžce. Myslím si, že tady to lidi asi dneska ukončíme, omlouvám se za to, ale bohužel nemám už čas, musím někam zase jít. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ti hoďte like a my se uvidíme ještě u nějakého dalšího pokračování z téhletý mapy, protože vypadá to celkem zajímavě a musím se na to nějak jako pořádně obrnit a dáme to, věřím tomu. Mějte se zatím.